Jsem na Valchově, zase na Moravě. Uvidíme, jak bude foukat. Dole tady za stonou máme není nic. Tak uvidíme, co nahoře. Tam už mě rozvedá křídlo. Jak to třeba půjde? Aspoň na sletík, kdyby to nebylo nic moc. Tak přejdu na Kobylskou. Pokud tady nebude dobrý směr. Teda ne na Kobylskou, to je daleko. Ale na Bíkovice. Ale ta příroda a výhled. Paráda tady. Tady se mi to líbí. Čekal. Thank you.
Mě uklouzly nohy. Já bych zakřičel, kdybych vás ohrozil. Jo, ne, tak to já předpokládám, že jo, ale... Nějak to přestalo níst trošku, no, nahoře. Nevěděl jsem, kde to nese. Pěkně, pěkně, no, drž to. Povol ruce a utíkej. Utíkej, utíkej. Tak. Super. Tenhle drát. Hele, už to nese. A letím. Ani prd. Dobrý. Není to moc přesvědčivý teda? Hmm,
Jenže doletě tam ve správný vejšce, víš? Asi jo. Thank you.
Ne! Zase do prdele na věžku. Míla přistává zpoza stromu. Uběhl to, je dobrý. Valchov. Takový byl Valchov. Nebylo to špatný, dobrý trénink. První 15 minut bylo překvapením. No ale teď už jsem nějak nedokázal udržet, asi je to slabší. Nevím. Ale příště zaň kopci zase. Čau.